Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, paní učitelko, hodně štěstí, zdraví. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear teacher, happy birthday to you. Jmenuji se Veronika Petejová a narodila jsem se 9. ledna. Já jsem Pěťa Věčka a narodil jsem se 14. ledna. Jmenuji se Lea Samko a narodila jsem se 18. ledna. Jmenuji se Kristýnka Babušeková a narodila jsem se 20. ledna. Já jsem Martin Koch a narodil jsem se 22. ledna. Jmenuji se Dominik Gužan, narodil jsem se 14. února. Jmenuji se Sam Pištek, narodil jsem se 25. února. Jmenuji se Pavel Hrej se mnou, narodil jsem se 28. února. Jmenuji se Vanessa Laciová a narodila jsem se 30. března. Jmenuji se Katka Stuchlíková a narodila jsem se 29. dubna. Jsem Ondra Jakubec a narodil jsem se 26. května. Ahoj, já jsem Kača Cintolová a narodila jsem se 2. června. Já jsem Tereska Věčková a narodila jsem se 9. června. Já jsem Anna Meriková a narodila jsem se 21. června. Jmenuji se Marek Halenka a narodila jsem se 5. srpna. Jmenuji se Kája Golisová a narodila jsem se 24. srpna. Já jsem Míša Tomášová a narodila jsem se 6. října. Jmenuji se Kuba Januš a narodil jsem se 10. října. Jmenuji se Matěj Bartok a narodil jsem se stejný jako Kuba Janoš. Jmenuji se Kuba Vísek a narodil jsem se 18. října. Jmenuji se Viktorka Jurešová a narodila jsem se 22. listopadu. Jmenuji se Agáta Masna a narodila jsem se 26. listopadu. Jmenuji se Tereska Šenkeříková a narodila jsem se 27. prosince.